V daleké vesnici, indiánské vesnici, kmene medvědích tlap, zemřel veliký náčelník malý medvěd. Všichni se sešli na jeho pohřeb. Náš velký Manitu dnes pozval našeho velkého náčelníka, malého medvěda, do věčných lovišť. Na velkého náčelníka, malého medvěda, nyní postaví hranici a zapálí ji. Všichni po pohřbu šli spát a nikdo netušil, že se veliký náčelník malý medvěd ještě ukáže ve vesnici. Mozky!